Na dnešní Sportstar bych šel tak trošičku od lesa. Když jsem před 21 lety dělal svůj řidičský průkaz, tak si pamatuju slova svého instruktora v autoškole, který vždycky říkal, šlápnu na to dokáže každý blbec, ale co potom s tím? Takže dneska to bude v lese, bude to rychle, bude to zběsile a bude to v autě. O čem to bude? Dívejte se. Pravá 5 váže, levá 5, 40, pravá 6, 50. Ale já jsem tě dneska nahradil jakožto navigátora v postu kopecký dresler. Držíte vy nějakou třeba dietu? Protože přece jenom ten kokpit toho auta, ta sedačka je dělaná přímo na tebe, určitě tam je nějaký váhový limit, tak jakoby celkově... Máme váhový limit, vlastně ideální stavy, když posádka má 160 kg nebo méně, dohromady. Dohromady. A z tohohle, jestli něco odnaviguju, tak klobouk dolů. Dva, jedna, teď! Start, 50! Pojď, pravá, 6! 50, cíl! Teď to bylo skoro na jedničku, ale. Super, čověče. Děkuju. Není zač? Prosím, tak co? Jízda za námi, jak bys to hodnotil? Můžu být navigátor tvůj? Ale jestli tady máš žákovskou, tak dal bych tam možná jedničku. Ale tak počkej. Ocenění? Ale tak dáme, já nevím, jedna mínus. Jedna mínus? Přesně tak. Jedna mínus váže pravá 5? Ne, to je známka. To je známka. Ne, měli jsme šanci jet spolu dvakrát, sám se viděl, že když máš zkušenosti, tak podvíjí to už mnohem jednodušší pro tebe. Poprvé je to samozřejmě složitý, protože ty s tím nemáš žádný zadarnou zkušenost. Ale ten Pavel, ten můj spolec, to prostě vycítí a ten timing má prostě špičkové. 70, pravá 6, mínus 50 metrů cíl. Já trouhám se odhadnout, že třeba 80% trati koukám do toho papíru a 20% tak jakože nestíhám. Já jsem právě koukal, protože on jak sedí, vlastně řidič tak je vejš a navigátor je níž. Bude těžiště, no. Bude těžiště, já jsem se strašně stekal, že prostě nevidím ven a on říká, nepotřebuješ vidět ven, ty se musíš koukat do papíru, jo. A to já jsem ještě menší než ty a pozice sedačky byla vlastně stejná. Takže to máš takhle. Ano. Hele, srdka! A jo, pojď, ale štý! Setkal jsi se třeba s nějakým kuriozním zážitkem během závodu? Kuriozním teďka myslím. A během závodu asi ne, ale samozřejmě, jak ty se vrděl a viděl tu srnku, tak měli jsme bohužel i střet s nějakou lesní zvěří. A dokonce jsme v Řecku na testu trefili krávu, která nám skočila z meze přímo pod auto, takže to bylo spíš takový nepříjemný věc. Hele, co takhle třeba zkusit, já nevím, Formule 1? Stejný problém, jako máš, jsme moc do toho vysoký, tam se nevejde. Ale já nemůžu lítat, jako Šonka jsem vysoký, nemůžu ano. Jezdit. Ano, to je prostě problém. Ještě jednou obrovská gratulace mistrovi. Díky. A díky se daří za čtení rozpisu, bylo to super. Ještě se vidíme. Díky. Se hezky. Čau. Ahoj. Konečně jsem se našel v nějakém pořádném sportu, což je tady to VRCčko, takže... Ha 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 ha